Tak dobré ráno z Bažantnice. Teda od rybníčku, kde jsme se hezky vyspali, večer jsme udělali ohýnek, opekli buštíky. A tady jakhle snídáme. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak teď. Dobré ráno. Já jdu si hledat tetu. To nehledej, dobré ráno. Máte tady pěkný zásobičky, koukám. Hlavně těch sušenek. Sušenčičky. Poslední záchrana vždycky. Kubíku, co tam zkoumáš? Co? Co to tam je? Já hledám tetu. Teta Jitka přijde za chvíli, Kubí. Tam ji najdu. Teta Jitka se asi odskočila někam. A pojď ke mně, já už ji vidím. Tady je rybník, který teda ale není moc čistý. No jo. Co vy tady děláte? Tady sušíte? Jo tak. Hele Kubíku, a pověz, co se včera stalo tady u potoka. Co? Tam jsem spadl. Ty jsi tam spadnul, viď? To byl ale sešup, ono je to hluboký, člověče. Jsem na to koukal, no opak. Tadyhle včera zalučil. Tady ne, tamhle vpravo víc. No, krásně tam teče voda. Ještě trošičku skalená, jak včera pršelo, ale jinak je to dobrý. Tady je ještě ohnutá tráva, tak v těch místech to Kubík vzal až tamhle dolů do té vody. Normálně se tam skoulel dolů, Štěpán za ním skočil a vytáhnul. Tak, musím zdokumentovat naše nádherné, žluté, nové lano. Excelentní kvality, doufám. A tady na konci máme to očko. Očko. To musí vydržet, to musí vydržet. Upozorňuji, že máme jediný padáček dneska, jo. Takže kdo ho roztrhá nebo odnese, tak si to vyžere. Počkej, jak uděláme si inventuru. Co myslíš konkrétně tím roztrhám? Myslím to, takže ho rozstřelí a stekle zahodí za letu, že? Ano, to jsem udělal minule. Prosím zadokumentovat, že tohle to už bylo. Jasně. Ono, když jedeš kilo po dálnici, on krásně vrtí ocáskem. To je krásný. Opa. No, hodně tam všechno proklesal. Tam něco má. Pozor na hlavy, prej. Když jedou po sobě dráty, nebo... A tak když jsi na tom žemli, tak to s tou udělá. No. Jsi šakal točí. Tak tamhle je šakal. Šakal A tady takhle pod ním dole. Tamhle vykukuje hlavička kohosi. No, není to vrtul? Co pak tam asi dělá? Jestli pak nám dá souhlas ke zveřejnění takového citlivého videa. Jo. To byl dole teda rychle. To tady mrcha zastínilo. Takhle šmírovat, jo. Fotil jsi. Vyfotil jsi nám vrtuly? Fotil znám vrtuly? Já dám asi na tebe. Je otázka, jestli náhodou ti nepřesvětlila kameru. To je Tam jenom
líbí záky. navál, že vidím prdel. Já jsem tě teda slyšel, že jsi něco řval. Že zase něco vidíš, co si dlouhá leta neviděl. Tak musím natočit tady tu rodnou hrou. Pode mnou je Humpolec. Tamhle přede mnou je hrad Orlík v Humpolce. No a letím tamhle k tomu mraku, tak uvidím, se mi podaří letět dál. Tady je to teď zvěřinec. Krásně. Jo, já jsem tady objevil. Počkej, někde tady byla. A ještě krysa je. Jo, tady je, tyjo. To je hračka Fikarovic Billyho. No to je krásné. Rámci se jí seká. Jo, tady se něco děje, ty vole. Dobrý. No, tak. Tady se něco děje. To je krásné zvířátko. Nepouštěj ten vole. Bojíš se. A na to si zatleskáme. Aj, ten to ale řídí. No ano, tak. Ježíš to má úplně stejný nohy, jako ty naše morčata, ty vole. Ale úplně stejný. Mě teďka. Akorát morče nemá ocas. Jak řídíme oba dva. Co? Takhle. Jo, počkej, tak vem to tam. No, počkej, já ti takhle přetočím. Jak se s tím zarábá. No, normálně to vezmeš, takhle vidíš, bacha na ten objektiv. A co mám držet? Takhle to, tam to dej dopředu. Ještě nemám to otočit nějak? Takhle, abys viděl, co tam zabíráš. Teď zabere jeho. Víš to? No, to je ono. Jedeme zpátky, no to je sranda, já už se těším. A to dál ještě. Hodně, takhle. Jo, to je ono. Ty hezky řídíš, A budeš chvilku řídit, že bych si dáchnul. a mě už se nevypůdal, Co to? A já taky. Ještě teda, to je video, to je strašné. A co na to tygr vpředu? Tomu je to jedno. Tomu se, počkej, já jsem si otočit displej, abych to zazumujeme, ocásek. Tygr na to jo, sere. ale jak mu tam ten ocásek litá. Šup. No to je zase partička tady. Pánové, já šetřím bakterie. To zas bude klip, ty no. Konec. Finito, šluz, ending. Nashledanou.